rozhodčí rozhodne, jestli to nec, a nehrát. Hráč jenom tady. Hráč jenom tady. A rozhodčí rozhodne, jestli nec nebo není. Ale snad to soupeři zkazili balón. Ne domácí. Zkazili hradecký balón, to by mělo být 6-5 v tomhle případě. No ne, ale oni přerušili hru. Nemá co hlásit, ne, co mají rozhodnout. Co? No a oni nový nedali a mysleli si, že to zkazili domácí, dal 7-4. Jsem se to líbilo, že to jsem zase nelíbí 6-5. Protože 7-4 lepší je 6-5, kdyby se taky Čtyři, šest,